Hodinu po nahození přišel takovýhle krasavec, 18,30 kg na Bloody Craba. Bojoval krásně, nádherná ryba to je. Můj nový osobáček. 88 cm, 18,30 kg. A hejjebou do mě komárci. Buzeranti! Moneš, jak to je kapr, jak prase, ty vole, nech toho Vojtou, kurva. To je ty vole. Jaj, mamo, to je ryba konečně, ty vole. Kapr jako tele, neskutečná ryba, já jsem z toho úplně v prdeli. Hej, píčo, vole. Lovec jak svině, vole. No masakr. Zase příště. Na 20. Na 20. To je tele kapr, ty vole.